Jo. Vilda, letí. Jo! Dobrý. Ale bože. To nebylo. Teď bude padat, já se poseru Jste jako. to vyfotili, jak se na tom stromě, nezapomeňte to poslat už. Kam? Do Jak blesku? jsme to užili. Do blesku nebo do šípu? Ty jo. Jo, oni budou přistát tamhle. Ale já vidím nějaký proud vody pod nima, jak teče. Se nebojíš? No bojím, já si myslím, že se takhle nerozběhnu, ale... Rozběhnete, navíc to bude už klidnější za hodinu. Myslíte? Bude O hodně zima. klidnější, ale To je velký optim.